No ale tak já myslím, že náš bojový křižník Potěmkin může konečně vyrazit. Ready to... Ano. Ready to lievobok? Lievobok? To by se mohli postavit dělat, jo, na boku. No právě, taky mi to teďka napadlo, ale... by se museli stepnat horní patro, aby se to sem vešlo. Jo. Nebo uděláme vyloženě... Uděláme to celý z titanu, nebo já nevím. Jo, uděláme železnou loď a uděláme tam děla, uděláme prostě jenom takovou... malou lodičku. Jo. A jenom sami děla. Tak jo, vyrazíme asi, já budu řídit. Ty řídit, můžeš řídit. Tak já teda budu řídit. Já jdu tam na harpůnu. Kam teda vyrazíme, na harpůnu se teďka vyprdně, to nevystřídíme. Fakt jdem na ty největší, na ty největší cíle, jo? Mhm. Tak to namířím pěkně, tak. Vylézu. Přesně to mi asi hovno vidím. Tak můžem teda jet, jo? Jop. Nekon směr potřebuje. Rovně? No tak to je mi jasný, ale tam je ta kosatka, vole. Zakrdoleva. No z mýho pohledu doleva, ano. Jestli už dobře koukám, dobře. Já a můj Pikachu vidíme všechno. Wow, tě, to jsou to krásný kameny dole. Juuu. Kde? Napravo. Jo, to tato. Jsou útesy. Jsou útesy, čekám, kdy se tam vynoří jenom ta tlama. Není před námi divočák. Divočák je komár, dobrý. Dobrý. Tamhle je ta. Můra. A se protáhnu tady tím průlivem. Objedeme ten náš ostrov dokola. Ten ravenečník, ne? Ale jaký kurevsky přerostlý. No tak tady je všechno přerostlý, že jo. To bude mravenečník, ale podle té držky a podle zhruba toho, jak vypadá. Ten taky občas chodí po dvou. Jo, to je tohle hovno. A jde to po nás. Pod náma je... Radši se ani neptej, plať. Co je pod náma? Megalodon? Megalodon. Jenom žralok naštěstí. No i ten dokáže udělat pěkný bordel, jako nic ve zlým, ale... Pane, teďkom potřebuji k samostřílu. No. A hlídej to pod náma, vodu, protože teďkom budu teďkom pojedu nad hloubku. Vidím rybičku malinkou jenom, to byl nějaký pstruh mořský. Tak pstruha se zrovna nebojím, hele. Šipka nabitá, můžu pálit. Pál. 3, 2, 1. Nechlezo? Ne, prosím. Ty, bolež. Já nemůžu, já neřídím. A mám takový tušení, že se netrefuješ. No máš správný tušení, potřebuji kurva střel do něj. To je přišel blíž. To jsem nebyla. Spí? No. Lítá. Okay. Dostal tři. No nic, no, tak máme trošku porouchanou loď. Tak. Takže operace no. Chytíme Argentalise nevyšla. Na to jsme nemohli říct, že nemám kalhoty. Je mi to jasný, no, rád se podíváš, no. Lol. No, teď mám nějaký. Kožený, ale mám. To je jednou, přijde. Penny, připrav bolu obyčejnou. No tak to vole. Připrav obyčejnou bolu a připrav si pěstí. Umáčím ho. A jdi.
hadi. A hadi. Dva hadi. Přímo před náma. Teďko on levo bok. Škorpioni. Teror ptáci. Ne, to ne, to by ale... Zádej je čuf. Co šlo z toho? To šlo z moře. To šlo z moře. Já jdu víc na břehu. Někomu kručelo odlišel, vole. Až uslyšíš prostě ve vodě kručení někoho břicha, tak musíme o tom vždy pryč. Jo. Je dobře, že se aspoň vozme, vole, za potvoru. Ty vole, golem, ty vole! Elementál, do píči! Jo! Za dvojku, hlavno hajzlu. Ty vole! Já si podáš šutry, to mě to prdele. Něco mi zničilo, vůbec nevím co. Co? Ankylák, vole. Nehodnej, doufám. Jo, ten nic neudělá. Ale, to, ale ten Alusov už tady je ten zabil, to si nám hodil. Jo. Jak to level? To 30, no. 85. Karnosaurus dokonce. To je karnáč, jo, tak Alusaurus je menší. A, berem, maso, maso, maso. Ještě má něco u sebe. Prak, čepici. Jako tady se žral, ne? No. Oni to občas u sebe mají normálně. Pozor, karnáči, karnáči. Za skálou, hned za tebou přijde. Já přemýšlím, že jsme dodělali toho ankyláka, víš? Aby se ne... Ty vole, to... Jo, tak je tady, vole. Zabil tě kamenný živel. Level 55. Jdu znova umřít, ahoj. Já bych tě kryl, ale nějak se mi nechce, chápeš? Já tomu rozumím. Mně se tam taky nechce. Tak když ty vole jedeš lodí a teď najednou kolem tebe vyleze golem. No já mi přišlo, že prostě vylez von spod tý lodi najednou jenom bléje. No tak my jsme se z začátku sekli a teď najednou byl... Aaaa, Argentales! To z něho mužně. Cože? To z něho mužně. Jo, veď. Tamhle jsem. Ale právě na větší střech, no. Pikachu! Tamhle můj Pikachu, pojď sem. Tady jsem vole, ještě jednu kulku arenu. Já tady jsem ho poškozený. To je jedno, jak se tomu vzít, abych se opravil. No tam jsou. Je vyházel, nemáš je v inventáři. Já mám taky ještě nějaký hodně. Teda mám, ale ne všechny, víš. Zatím výprava, výprava po těm kina zatím vypadá docela prazvláštně. To pravdu mizérie. Tak můžeme vyrazit. Proč furt rozsvícíš ten kotel? Prostě to nemůžu, jo. Chci do inventáře. Nezapálit vohem. Fkem, ne? Co, ve žlutý barvě ho neměli? Víte, je žlutý. Není žlutý. Ale je žlutý. Je hnědej. A že bys něco vzala, co? Ženská to je, víš? Ani ne. To je jenom flintičku v ručičce, co? No, to by ti šlo. Ach jo. Možná až se oholíš, jo. Ty vole. Chvíle, že to není jak v tom, v čem to bylo, v Rastu ten krumpáč bych jenom napřál a mlask do zatek tam tomu maníkovi, co mi ukradl ten, to, ten kámen tam, jak jsem tam těžil.
Já nemůžu vylíst. Jsem tam. Ale co to zkusit a přejet na ostrov, na ten hlavní. Ale znamená to, že musíme přes velkou luk, že? Já jsem se smířil s tím, že umřeme. To jo, ale tím, že umřeme, přijdeme o všechno. Já vím. Takže my jsme teda uvězněni na ostrově. A ne zrovna v přátelském okolí. No, já to vidím, takže no. Asi zahájíme... Co? Ten co tak? Já bojím se, kolik tady toho svítí. Něco tady plave. Něco tady plave v té vodě. A jo, a kde? Já vím. Já jich tylo. Teďkom přejiždíme přes seba na mapu. Měl by být žirafa, levo od nás, levo bok. Lievo bok! Pal, nestrýlaj, pravo bok! Přejiždíme na hlavní ostrov. To, co je mezi náma a ostrovem, už je hloubka, takže bo. A je to ze dřeva, že typu 3 rány, že to vydrží ta cápka. Myslíš o ty velký ryby? Jo. Já myslím, že jednu. Ale dává to tak typu tak za trojku. Nebo za šestku. No. Tak dvě, no. Nicméně, na pobřeží. Nicméně už jsme na pobřeží hlavního ostrova. Máme tady noční vylodění. A už je tady zima. Zlato, zima? Zlato v krbu. Krb jede. Je mi na tom samostříli nějaká zima. Měš mě, ne? Já jsem v teplíčku. Mě je teplíčko. Hele, Stegosaurus, tak tebe jsme přesně hledali. Trike. Konečně tyhle normální dinosauři, ty vole. Dal bych to k tomu dropu. Víš, jak je to daleko, že jo? Jo. On ještě nepřistál, viď? Já nevím. Je tam. Dobrá, tak já tady zakempím loď a můžeš tam vyrazit. Já tě budu krýt. OK, hodím si kler. Posvítím se na to. Noční přepad. A já mám hlad, ty vole. Proč? Noční přepad, ty vole. OK. Kde seš? Já ti hodím jaký dná. Já mám žradla dost. Vole. Jenom prostě jsem se... No já jsem se z toho posral, vidíš to. Sklenice taky, to není manuál, ne? Jo, je to manuál. Ty vole. Vidím ho. Aj, zajedem za mým maso. Pojď, stáhuj to k lodi. Já už jsem na lodi. Sakra. Tak to můj invazní plán tím párem padá, protože já jsem se chtěl umístit nalevo, tamhle na té hoře. Kde? Počkej, jak mířím tím samostřílem. A kde jsi tam chtěl umístit? Lez si za ten samostříl tak přesně tím směrem, tam nahoře. Kde jsi tam chtěl umístit? Zbudovat tam leteckou základnu. Teď jo. No udělat tam nějaké jakože přesně jak jsi říkal, srub, spawn. Já tam zajedu blíž. Já zkusím trošku zajet do toho kanálu tak. No výborně, máme tu i louži. Vyšla táhnout voda nahoru. Tady máme přístav dokonce. Cože?
Cože? Ale? Tak mám prostě, že máme po lodi, kámo. Tak teď už máme letiště. Teď už máme. Padáme. Dobrý, dobrý, jsme na dně. Ej. Ne, my odskáčem. Odskáčem? Ty tvoje vlasy. Čum na mě. Počkej, já se dám. Tak to jo. Nic, ale myslím to, že tak nám ten barák nikdo nezničí. Je, točí se mi celý svět. Jsme přestali nějaký gejzír, ne ty vole? Počkej, já jsem nahoře. My neskáčem, vole, jsme nahoře. Do prdele. Ale víš, co je sranda, až se nás potom budou ty hráči ptát, kde jsme vzali vzduchu loď, vole. Ne, víš co, můžeme se portnout na základnu. A pak si, a tady máš letiště, máme letiště o tobí. Ani jsme ho nemuseli stavět. Takže, jak skončil Potěmkin, vole?